Zpívá mužský sbor ze Žarošic. Vy nejste mužácky, vy jste mužský. Nebo jste mužácky, pane? Ne, mužský sbor. Mužský sbor jsem se řekl, že budete říkat mužácký sbor. Tak děkuju. A kolik to máte? To chystáte na Vánoce a co bude tady v Žarošicách za akce na Vánoce? Nejdřív tady bude rozsvěcení vánočního stromu a jarmark 3. prosince. Na štědrý večer po půlnoční zpíváme. A 26. máme štěpánské zpívání u stromečku. Tak ne, vám to dobře dopadne. Děkuju. Zkusku po dědině podíváme. A potom, no. Podíváme ještě potom na Štěpána po dědině. Ne? To máte na celé odpoledne nebo na celý? Ne, na celý odpoledne a večer. No. Tak děkuju, nech vám to zpívá.